Prostějově proběhly zápisy do prvních tříd. Podle prvních odhadů přišlo k zápisům více než 500 školáků a odbor školství počítá s otevřením 19 prvních tříd. Zápisy se nesly ve standardním duchu. Novinkou byla letos nabídka speciální třídy pro šikovné děti na základní škole Jana Železného. Tam se zápisy trošku lišily. Co pak je to? Poznáš? Tygr. Tygr. Kde bychom mohli takového tygra vidět? Africe. V Africe? A nebo tady u nás? Čechách, kde pak, kdybychom chtěli vidět tygra? V naší společnosti si myslím, že se dělá spoustu věcí pro žáky problémové nebo postižené a je to rozhodně správně. Ale myslím si, že pro žáky nadané je tam taky určitá mezera, kterou bychom měli vyplnit a proto jsme se rozhodli, že otevřeme tuto třídu, měla by mít 22 žáků. Nová třída bude navazovat na běžný studijní program první třídy, který ale bude rozšířen o kurzy angličtiny, matematiky s logikou a osobnostní a psychologický rozvoj. Tyto výukové hodiny si budou rodiče financovat sami. Vedení kurzů bude zajišťovat občanské sdružení Třída Prostějov. První základní nominace je nominace rodičů, to znamená, jsou to ti rodiče, kteří souhlasí s tím konceptem, který jsme nastavili, kteří považují za důležitou angličtinu, považují za důležitou matematiku a považují za důležité vzdělání, protože si budou za ty hodiny navíc platit. Jsme přistoupili k takové formě přijímacích zkoušek, v podstatě ze tří různých testů. Prošli jsme nejprve testem školní zralosti a potom jsme prošli takovým dvoukolovým testem, jehož součástí byl inteligenční test a potom pohovor s psycholožkou a s učitelkou. Já jsem nakreslil nějakého panáčka, potom nějaký tiskací písmo, potom jsem měla nakreslit v stejném pořadí tolik tečet, jak to tam bylo nakreslené. Také v letošním roce prostějovské zápisy probíhaly na 8 základních školách. Husté sněžení včera komplikovalo cestu řidičům na Vysočině. Řidič sportovního auta dostal na 105. kilometru dálnice D1 ve směru na Prahu smyk a skončil v příkopu. Řidič osobního vozidla jel po dálnici D1 ve směru na Prahu. Krátce před 14. hodinou na 105. kilometru dálnice D1 nezvládl řízení z důsledku smyku a s vozidlem skončil mimo komunikaci. Při havárii nebyl nikdo zraněn. Řidič si sám zavolal opravovou službu a policisté tento dopravní přestupek vyřešili blokově. Rada města Sokolova schválila nová pravidla při hospodaření s bytovým fondem. Přiměla ji k tomu situace, kdy nový nájemník často i hned po nastěhování přestane platit nájem a služby. Tato pravidla se žádným zásadním způsobem nemění. Přesto na základě zkušeností, které máme z poslední doby, kdy se nám poněkud zvýšila fluktuace nájemníků v našich bytech, tak jsme se rozhodli přijmout jedno relativně nepopulární opatření, ale přistoupili k němu v podstatě všechna města okolo, takže došlo i na Sokolov, a to jest zaplacení kauce předtím, než bude podepsaná nájemní smlouva. Částky jsou podle rady města na velmi nízké úrovni, ale jejich zavedení bylo potřebné. Mají zabránit nárůstu dluhů, které správci bytového fondu vznikají. Ty by se měly nově hradit právě z uložených kaucí. U bytu 1.1 a u garzonier to bude 3000 korun, u bytu 2+1 5000 korun, u bytu 3+1 7500 a u větších bytů 9000 korun. V případě bývalého hotelu Ohře, kde ty byty přeci jenom jsou kvalitnější a lépe vybavené, jsou tyto částky nízké, tak tam ty kauce budou dvojnásobné. O peníze nájemci nepřijdou, město je bude vracet. Jedná se o pouze dluhy, které vzniknou na nájemném a samozřejmě pokud se nájemník bude chovat disciplinovaně a bude řádně plnit své závazky, tak poté, co opustí byt, tato kauce bude vrácena i s úrokem. Sokolov má k dispozici dohromady 1100 bytů. Samozřejmě každý žadatel vyplňuje dotazník, kde píše, zda je zaměstnán, kolik má dětí a tak dál, a rada k tomu přihlíží, ale neřešíme, jestli dotyčný má takový a takový příjem a nemusí to potvrzovat. Město Sokolov není vlastníkem příliš velkého počtu bytů na standardní, které by měly přes 70-80 metrů, tak jak je to běžné ve Věžácích nebo na náměstí budovatelů. Máme jich pouze několik, hlavně v bývalém hotelu Ohře, kam se nám hlásí
zájemci poměrně kvalitní, kde problémy s dluhy nemáme, takže tyto byty my bez problémů můžeme nabízet a jsou udatelné. Po letech, kdy se ročně pronajímalo okolo 30 bytů, se v poslední době prudce zvýšil počet až na 100 nově podepsaných smluv. Základní nájemné je ve výši 50 korun za metr čtvereční. V kyně Vatra proběhlo pasování prvňáčku na čtenáře, rytíře království knížek. Všechny děti dostaly zdarma čtenářský průkaz a mohou tedy začít chodit do knihovny. I tento rok se slavnostního pasování zúčastnilo několik desítek mladých čtenářů. V letošním roce máme krásné číslo, je to 222 prvňáčků, kteří byli pasováni. Většina z nich v té knihovně zůstává. Většina prvňáčků opravdu do knihovny začne chodit a knížky si půjčují víceméně pravidelně a zůstávají také pravidelnými a věrnými návštěvníky. První stupeň je výborný, tam vlastně chodí děti jak se školou, tak s rodiči a 99,9% zůstává čtenáři knihovny. Čtenáři druhého stupně základních škol ve čtení trochu polevují, protože mají spoustu dalších zájmů. Proto v knihovně připravují nové programy, aby si cestu do knihovny našli i ti starší. Pro ty je teďka nově určený ten komiksový klub, takže věříme, že i tady tyto děti od té 6. třídy nahoru zachytneme tady vlastně tímto, protože dospělá knihovna byla určena spíše pro dospělé, takže nám tam chyběl trošičku ten střední věkový stupeň dítěte. V současné době chodí do knihovny zhruba 1500 dětí, které se mohou těšit na nové dětské oddělení, které bude otevřeno 12. února v budově Masarykovy veřejné knihovny na Vsetínském dolním náměstí. Ve Žďáru se o úklid asi 70 km silnic a stejné délky chodníků stará soukromá firma Stako. Přechody pro chodce, lávky nebo třeba schody udržuje firma paní Janáčkové, protože vesměs vyžadují ruční úklid. O místní části Mělkovice, Veselíčko, Radonín a Stržanov se stará firma Agroslužby Veselíčko. Služba je financována z rozpočtu města. Dá se tady asi říct nějaký průměr na to jedno. Na tu jednu zimu to teď za poslední roky vychází kolem 6 milionů, ale může to být i daleko míň, daleko víc. Teď od začátku roku máme náklady zhruba asi 1,75 milionu. Firma každoročně nakoupí mezi 250 a 350 tunami soli a po 300 až 400 tunách písku a posypové drtě. Město je rozděleno do 3 kategorií, které se odklízejí v pořadí podle důležitosti. Padá nepřetržitě, tak se služby jsou vlastně 24 hodin denně, jinak se to dělá tak nějak zhruba po 12 až 18 hodinách. Naopak v Novém městě zajišťují úklid asi 35 km chodníků a 20 km místních komunikací technické služby města. K posypu se tady ze 2/3 používá ekogrid a kamenná drť, dále písek a od loňska i sůl. Nám zimní údržbu dáváme přibližně něco kolem 4 milionů korun, samozřejmě když je krutější zima, taky 5 milionů. Letos v souvislosti s mistrovstvím světa v biatlonu ta částka bude ještě o něco vyšší. Technické služby dělají zimní údržbu vlastními silami, ale na výpomoc si najímají třeba i zemědělce s potřebnou technikou. Městu se osvědčila i spolupráce s majiteli 4-kolek, kteří přídavnými radlicemi prohrnují chodníky. V rámci možností využívají i veřejně prospěšné práce. V případě sněžení by mělo být město uklizené v jednotlivých časových intervalech podle důležitosti. Pokud je velký spad sněhu, tak je takových 6 až 7 lidí v terénu průběžně. I Bystřice si zajišťuje úklid sněhu pomocí vlastních technických služeb. Ty mají nasmlouvanou i externí výpomoc. Údržba 44 km silnic je výjde asi na 2,5 milionu korun. Už v září by se v Uherském Hradišti měla na základní škole za alejí začít vyučovat Montessori pedagogika, tedy alternativní způsob výuky, a to ve 2 třídách mateřské školy a následně v 5 ročnících 1. stupně základní školy. Doposud museli žáci, kteří měli o netradiční výuku zájem, dojíždět do Zlína, Olomouce nebo Brna. Já vždycky říkám, že takovým základem je to, aby to dítě se vytvořilo vlastní plán, vlastní strategii vzdělávání, aby se naučilo být zodpovědnější, aby se naučilo být také svým způsobem pořádnější, protože v Montessori třídě má každá pomůcka své místo a dítě nemůže začít další činnost, než uklidí své pracovní místo. To znamená, že i jakýsi pořádek. Marie Montessori založila svou pedagogiku na mnohem volnější
svobodným přístupu. Dítě si samo určuje, co a kdy se bude učit. Samo organizuje svůj denní plán, má pak mnohem větší chuť do práce a učí se zároveň zodpovědnosti. Za chybu nenásleduje trest v podobě špatné známky, ale učitel s nedostatky dále pracuje. Do výuky se zapojuje také smyslové vnímání. Já teďka konkrétně učím žáka, který prošel Montessori pedagogikou v Brně. Je to děcko, které je cílevědomější, umí si nastavit, kdy se bude učit, neodkládá všechno na poslední chvíli a samozřejmě tím pádem jsou ty vědomosti a znalosti a dovednosti u něho trvalejší. Zároveň s Montessori výukou by mělo vzniknout přípravné centrum, které pomůže v začátcích žákům i rodičům. 29. ledna se na základní škole za alejí bude konat první pracovní dílna pro všechny rodiče, kteří chtějí dopřát svým dětem alternativní výuku. 8. února pak proběhne zápis do první třídy a 11. až 15. února se mohou zapisovat zájemci do mateřské školy. Vznikne nějaké sdružení rodičů nebo nějaká obecně prospěšná společnost, kterou budou řídit rodiče a bude tam příspěvek, počítáme s nějakým příspěvkem 400 až 600 korun. Samozřejmě tento příspěvek bude sloužit především na nákup pomůcek, na nákup materiálu, protože tady v té Montessori pedagogice je to trošičku náročnější a jsou jiné pomůcky. A tak je samozřejmě na vzdělávání rodičů a po případě kantorů na nějaké kurzy. Závod juniorů ve skoku na lyžích se uskutečnil pod ještědem na můstku HS 100. Celkovou přízračnou atmosféru dokreslovalo umělé osvětlení, díky kterému areál zářil do tmy. I přesto, že závodníky občas pozlobil vítr, byly k vidění skvělé výkony. Pro první místo si bez problémů doletěl Jaka Havala, který se umístil na přední pozici i v prvním kole. 16. český reprezentant Vojtěch Štursa ve finále obsadil 16. příčku. V prvním kole se mě zdál skok byl malinko horší než v tom druhém. Podle mě jsem vylepšil. Nedokážu říct, musím se zeptat, ale se závodem jsem spokojený. Oproti ten skokům v tréninku to bylo určitě něco jiného. Velké zklamání bylo znát na Filipu Sakalovi, kterému se skok v prvním kole příliš nevydařil. Vzdálenost 79 metrů bohužel na postup nestačila. Zhodnotit se to nedá, byl to prostě výbuch psychický. Nechci na to moc nějak myslet, prostě bude se z toho dostávat dlouho, ale no. Co si myslíš, že to způsobilo? Psychika, absolutně. Jsem prostě chtěl moc, urval jsem všechno, co se dalo, ale nic kloudného jsem na té hraně neudělal. Za jakým výsledkem jsi dneska počítal? No, chtěl jsem vyhrát, že jo, bylo to, nemělo to šanci vůbec jako nějak se to, ale do druhého kola jsem se chtěl určitě dostat. Měl jsem na to, prostě chyba byla v mojí hlavě, v ničem jiném. Když jde o hodně nebo chci moc, tak to prostě vždycky přijde a dopadne to vždycky stejně, prostě vybuch, no. Já dokážu buď skočit hodně daleko, nebo hodně málo, no. Na stupních vítězů nakonec kromě zlatého Hvaly stanuli Klemens Muranka z Polska, který získal zlato, a Rakušan Andreas Wellinger, který si doskočil pro bronzovou medaili. Lucie Korcová, televize RTM. Žáci pátých tříd Valašského hokejového klubu hostili v sobotu na Lapači Uherský Ostroh. První branka byla k vidění až v čase 14:10, kdy Jaromír Cipris šikovně přihrál Václavu Kočímu a ten usměrnil kotouč do klece hostů. To však byla poslední radost domácích v tomto utkání. Hostům se podařilo 37 vteřin před koncem první části srovnat stav na 1:1. Domácího golmana Radima Křenka překonal Cícha. Do druhého dějství nastoupili lépe hráči Ostrohu. Již po dvou minutách jim zajistil vedení 2:1 Kašpárek. Třetí gol Ostrohu přišel 5 minut na to zásluhou Jáchyma. Další gol v prostřední třetině zařídil Cícha a do třetí části se šlo za stavu 1:4. V posledním dějství přidali hosté ještě 2 branky, a to v čase 52:03 a poslední 6. minutu a čtvrt před koncem, kdy pečetili stav na 1:6. Všechny body si tak z Lapače odvezl tým Uherského Ostrohu.